Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Čágovo, šílenci, zdraví vás, ne Tereza, ale Kubas. Dneska zase opět nabalený. Jedeme z Chotýšan, z obalovny a vezeme to za Říčany na Křenici. Dělá se tam silnice mezi Křenicí a Sybřinou. Tak zase vás tady provezu touhletou cestou. Vemu vás sebou. Každopádně musíme to trošičku objíždět, protože jak všichni víte, v Říčanech jsou váhy. A jakmile máte jenom o malinký kousíček víc, tak je z toho velký průšvih a my to nechceme riskovat, i když jsem naložený, bych řekl takový tip-top. Tak radši tam tudy nepojedem, až pak cestou zpátky prázdný. Máme na to krásný počasí, venku 30 stupňů, za sebou ještě rozhavenou balenou, takže tady v kabině úplně nádherně. Naštěstí teda jedu na klimatizaci, no ale i tak teda můžu vám říct, že když se vylejzá ven a zpátky, tak jsem pěkně orošenej. Jedeme. Tady máme jednoho z kolegů, který jezdí s náma, pozdravíme, nazdar. Zdárek. A frčíme dál. Za sebou, nevím, jestli to vidíte v zrcátku, tak mám dalšího svého kolegu, přímo z naší firmy. Takže tam jezdíme ve více autech. Cesta je to příjemná, taková normální, pokud se nestane nějaká nehoda, jako se stala ráno na dálnici. Protože já už teďko tohle je jakoby druhá cesta, první jsem vám nenatáčel, protože jsem si to chtěl nejdřív projet, abych vůbec viděl, kam jedem. Takže tohle je druhá cesta. No a byla tam nehoda, takže to krásně stálo přípojka, že jo, od Benešova na dálnici. Ucpaný to bylo, skákali jsme tam, takže nějakých 54 km jsme jeli krásný 2 hodiny. A my po dálnici nejedeme, budeme sjíždět před dálnicí na Mirošovice, takže dálnice bychom se bát úplně tolik nemuseli, no. Už mám hlad, je 12 hodin, ještě jsem neobědval. Říkal jsem si, že odvezu ještě tuhle fůru, tý balený, a že si dám ohřát v oběd, takže po cestě někde musím si zapnout ohřívací misku. Dneska mám chili con carne, takže krásně na prdění, hezky, že jo, fazolky, pecka, budu nafouklý jak balón zase. Ale je to moc dobrý, ale je to dobrota. Jsem vám už tuhletu trasu jednou natáčel, když jsme jezdívali s tou balenou do Mukařova, tak je to dost podobná trasa. To musím trošku víc brzdit, ať to nedostane takový záhul. Akorát, že ještě pak z Mukařova se pokračuje dál přes Říčany teda a na tu Křenici, na Sybřinu směrem. Takže to bylo takový stejný, no, ale tak hele. Dlouho jsem žádný video nenatočil, říkal jsem si, aby nebyly zase velký dlouhý prostoje, že tam frknu nějaký video a takhle si u něj po cestě pokecáme, no. Ještě jsem nepořídil furt ten držák na hrudník, takže stále to mám jako čelenku. Ono je to fajn, opravdu, že tam kam se kouknu, tak vidíte, vlastně nemusím se natáčet celým tělem, jenom vlastně hlavou, je to dobrý. Ale jak je to vedro, no tak je pod tím trošičku jako teplejc, takže uvidíme. Musím si něco vymyslet. Každopádně se v sobotu chystám
na ryby, na rybníček, ze soboty na neděli pojedu. Nebudou to žádný závody, bude to jenom prostě s pár kamarádama, s pár příbuznejma chytáníčko. Tak bych chtěl taky něco natočit, uvidíme, jestli tam budou nějaký hezký záběry, ale myslím si, že jo. Něco jsem pořídil k tomu chytání nového, takže to tam budu testovat, bude to moje jaká premiéra, těším se na to jak malej kluk. Tak když budete o tom mít zájem, tak určitě vyjde po tomhle tom Tatra vlogu vyjde video z ryb. Tak budu rád, když kouknete, když se vám bude líbit a můžete mi tam klidně napsat, co dělám blbě, protože samozřejmě se za žádnýho profíka rybáře nepovažuju, ale mám to jako koníčka, baví mě to strašně, je to pro mě relax, odreagování tady od téhle třeba kulatý lopaty a od těch běžných každodenních třeba starostí, problémů a tak. Jaký máte koníčky vy, co vás baví? Chodíte někdo na ryby? Já letos teda objíždím jenom soukromáky, protože jsem si povolenku nedělal. Protože jsem věděl, že na to nebudu mít tolik času, když tady budu za volantem. A udělal jsem dobře, protože opravdu jsem letos byl zatím, jestli 3krát na rybách. Teď pojedu po 4. Není čas, no. Není čas, člověk chce taky, když už teda má volný víkend, tak samozřejmě ho využít i trochu s rodinou, že jo, nejenom abych si já jezdil někam pryč, když jsem celý týden tady za volantem a vracím se domů k večeru. Ne, pokaždý, teď musím říct, že teda včera jsem se výjimečně vrátil jako brzo, ve 2 hodiny jsem doma už nebyl dlouho. Takže jsem si to taky jako docela užíval. Ale no. Před námi Benešov. Tím jenom tak nějak projedeme, co nejrychleji, se tady nezdržujeme. Doufejme. Budeme pokračovat dále. Fialový maňour od Besu. Něco vezou zřejmě na obalovnu doplnití. Měl samý plišáky za tím předním sklem, viděli jste to? Nevím, jestli to bylo na té kameře vidět. Jaký máte na to názor? Já prostě to... Jsem to možná tady řešil minule, nejsem si jistý, ale... Mně to přijde hrozně takový... Tyjo, nechci nikoho urazit, chlapi, jo, ale to přijde takový hrozně pedofilní, tyjo. Prostě velký chlap, ty vole, a 30-50 plišáků tam. Chápu, že vám děti vaše, že jo, doma dají na cesty takovýho talismana, plišáka, dobrý, tak se někam dám, 1, 2 třeba. Ale ty vole, abych to tam měl namrdaný po celý šířce předního okna. Ty kráso, no nevím, no. Jako každý máme nějaký svůj styl, chápu, líbí se to, ale za první se v tom drží prach, že jo, a za druhý, tyjo, prostě když takhle potkáte auto a tam on má ještě tu cedulku s jménem třeba Jarouš, ale 30-40 plišáků. Ty kráso, no. Strašný. Ale vím, no, někomu se to prostě líbí. Já jsem ten, komu se to zrovna teda nelíbí, no. Dobrý jméno, ještě nějakou srandu si tam dát. Ale tohle mi přijde takový uchylný, no. Sorry, kdo to tam máte, ale... Já mám na to takový názor, prostě, no.
Je krásně, fakt je krásně. Doufám, že mi to počasí vydrží na ten víkend. Ani jsem pořádně nekoukal, jak má být. Co je to tady za zúžení? Aha. Mesák mi počkal, čau, díky. Prázdnej, by někam odvez. Nějaký finisher, válec nebo něco, nebo pro něco jede. Ředitelství silnice dálnic. Tak někam frčej. No jo, červená. Pozor! Zelenou jsme chytli čerstvě, tak jedem, nepřibržďujem. Další besák. Čau. No, k tomu se vyjadřovat nebudu. To bych taky mohl doma dostat pohlavek. Ty hovado, s osobákem jede po čáře, ty vole, co to vyváděl? Já jsem se tam potřeboval malinko najet, abych měl volnou těch zadních kol a on to tam takhle švihnul. Blázen jeden. Slečna s růžovým volantem. A pila jsem text. Bez bublinek. Tyjo, tam bych se chtěl nacpat, ale to vyjde. A vím, že ten Hyundai musel zpomalit, ale vyšlo to. Jsem se mu tam malinko nacpal, tomu Hyundai. Malinko jenom. Kolega ví, že natáčím, tak určitě nebude chtít ani mluvit. Jsem mu říkal, že si tuhle cestu natočím. Co to je za pazvuci? A tady jsou naši dva kolegové. Jeden, druhý. Zdravím. Zdravím, čau, nazdar. Tak to jsem myslel, že s těma morčatama mi to tam dá taky. Že si řekne, je tam místo, to bych se tam mohl vejít. Up. Jirouškův dafík, asi bych řekl, ne, nebyl? Vypadalo to tak. Autor pravej roušek. A se maká na polích, jen se z toho práší. To víš, že jo, nacpi se ještě na poslední chvíli přede mě. Tak by tam pak stejně nebylo zase rozdvojení, že jo. Prostě nutně potřebuju ti ukázat, že se prostě před tebe nacpu, ať to stojí, co to stojí.
povzdychám, co? Ale to je takový velký nádech, výdech, že jo, takový to člověka trošičku jako okysličí tu krev, že se jako uleví. Pejs na něj, tak mělo to cenu, bys mě předjížděl, když tady odbočuješ. Ty debile. To jsou panorámata. Teď je tady krásně. V té naší dolině. To zatím, nechci to zakřiknout, výrazně lépe než ráno. Ráno už jsme tady byli jako v takový menší zácpě. Tam budeme výrazně rychleji. Přemýšlím, v jaký části si dám ohřívat ten oběd. Abych se jako v klídku najedl. Mám hlad, fakt mám hlad už. Kolesa, obě červený. Mají to sjednocený, vypadá to hezky. Jo, a tohle mě prostě na tom točí. On mě předjede a začne přede mnou brzdit. Hovado s olympijskýma kruhama. Lidi, já vážím přes 30 tun, nedělejte to před ty nákladáky. Já nezabrzdím na metru, fakt nezabrzdím. To, že si nechávám mezeru od toho auta, co je přede mnou, tak to je právě schválně, abych mohl včas reagovat a brzdit. Ne, že vás tam pouštím. Sakra. Vy mě předjedete a ještě přede mnou začnete brzdit, protože jste, nevím.
proč? Proč s tím Golfem? Opravdu jedeš tak pomalu. Já vím, že tady byla cedule 60, ale proč? Prodal jsem vozejk a ještě mám na prodej toho Jeepa. Kdyby někdo chtěl, měl zájem. 8válcový Jeep 5,2 litru V8. Grand Cherokee ZTčko, tak je na prodej. Nechám ho za 70 000 pevných. Jo, smlouvat nebudeme. Jestli chcete smlouvat, tak ho prodám za 75 a 5 000 tam můžeme usmlouvat teď. To pustím. Ne, za 70 bych ho chtěl prodat, no. Potřebuji udělat místo, zredukovat vozový park trošičku. Tak znova zmiňuji, kdyby někdo scháněl takovouhle krásnou Ameriku na víkendový poježdění, protože na každodenní asi to úplně není, to zase co si budeme nalhávat, tyjo, není to auto, který jezdí za 8 litrů. Tak, je na prodej. Už je i na bazoši. Zatím jenom s 2 fotkama, dával jsem ho tam jenom tak narychlo, abych viděl, jestli by o to byl zájem. Zájem o to zatím jako nějaký je. Akorát v tom stylu, že jeden borec mi napsal, že jestli mu to nechám na splátky po 8 000, že mi dá 10 splátek, že mi jich dá teda víc. Bohužel to možný není. Jo, nechci se s tím tady pak někde vztekat, že mi někdo nezaplatí a já z něho budu dolovat jako nějakou splátku, na to opravdu nemám čas ani náladu. Takže ani to nechci měnit, jo. Dostal jsem nabídku na výměnu za Pajero, vypadalo zajímavě, ale nic pro mě, já to auto chci prodat. Potřebuju peníze a potřebuju, aby uvolnil místo na zahradě. Takže tak. No, už jsme v Mirošovicích. Jedeme Mirošovice, Mnichovice, pak směr Mukařov a z Mukařova na Říčany. Je to taková složitější cesta, ale jak jsem říkal, nebudu riskovat nějaký dohadování, že jsem měl o pár kilo víc. Ono se to totiž jako špatně odhaduje. Když vezete tu balenou, jste pod tou násypkou a nasypáváte si sami, špatně se odhaduje to množství. Nejde to úplně přesně odhadnout, kolik si tam sami nasypáte, jo? Protože až potom odjíždím na váhu, já nevidím přesně, kolik jsem si tam nasypal, potom odjíždím na váhu. A když na té váze mám třeba o fous víc, tak to neusypu, tu balenou prostě neusypete. Takže se bohužel musíte řešit tímhletím způsobem. Uzývanej, tyjo. Jako možná bych si dal i kávičku. Kafíčko, 2 cukříčky, mlíčko. Nebylo by jako špatný, nebylo by od věci, no. Měl jsem 58% na baterce, prostě jsem si zapomněl nabít GoPro, i když ty baterky mám 2, tak si myslím, že i ta druhá na tom nebude o moc lépe.
Takže jsem sám zvědavý, kam to vyjde. Doufám, že to vyjde aspoň na to místo tam. Protože bych tam až na to místo, kde to teda budu sklápět, vám to chtěl natočit. A cestu zpátky už pak natáčet asi zřejmě nebudu. Aby to nebylo zase dlouhý, protože už takhle to zase bude video dlouhý. Ale každopádně všem děkuju moc všem za shlédnutí videí, děkuju všem, co mi dají odebírat. Momentálně jsme na nějakých, myslím, 673 odběratelů. Díky moc, to je úplně skvělý číslo. Blížíme se k té hranici toho 1000. Strašně se na to těším, až budeme přes tu 1000. Pak tam samozřejmě pro vás bude taková ta nepříjemná věc, že ve videu bude asi jedna reklama. Ale mě to bude aspoň tímhletím způsobem podporovat v těch videích, v tom tvoření dál, bude to pro mě zase zajímavější, jak se budu vyvíjet v těch obsahách těch videí a co se všechno bude natáčet. Určitě neskončíme jenom u Tater jako takovejch, ale budeme se přesouvat i na něco jiného. Jo, takže tu tady stála zajímavá nějaká kedina, na to se pak musím podívat, scháním pikápka, tak si musím na to kouknout. Tady se takhle najedeme, ať nevezmeme ten obrbáček. Já si nemůžu pomoct, ale já jsem tady tu značku těch 12 tun transit neviděl. To je 12 tun transit, je to přes ty Mnichovice, ale tudy ji nevidím. No, ono ji máš hlavně už tam v těch Mirošovicích, že jo? No a není to značený, že třeba, nevím, po 5 kilometrech nebo něco takového, že bude 12 tun transit, jakože právě tady ty Mnichovice, jakože průjezd vyloženě přes město, protože tady já ji fakt neviděl. Ne, tam to máš v těch, nevím jak to, ale tam máš 12 tun transit. Bez žádný jakoby dodatkový. Dodatková je tam jenom transitní. Tak uvidíme, no, se pak na to schválně zaměřím, až pojedeme tu třetí. Tady to máme takové uší. Zase bohužel lidi v osobácích nechtějí jezdit ke kraji, nechápu proč. Větve jim tam úplně nekoukají, aby si podřeli lák nebo něco takového. Ale mají tendenci jezdit vyloženě jakoby ke středu vozovky. Jste se paní nebo pane vydali teda na přecházení silnice? Trošku rozbitý cesty, teda tady to vůbec Mírovic Hrusic nezávidím, jestli tudy jezdí, já nevím, kde to parkuje, ale tady ta cesta teda je nic moc. Sucho všude, podívejte, tyjo.
přemýšlím, že dneska večer ten trávník trošku pokropím doma, aby úplně nevysychal. Jsem se tam snažil zbavit plevele, jo, na trávníku. Třeba máte s tím někdo zkušenosti, třeba mi řeknete nějaký své názory na to, jo. Máme na zahradě kus trávníku a na něm se objevil letos hodně jetele. Proč se toho chci zbavit? Protože mám doma malí děti, který ťapou samozřejmě na boso, že jo, po trávníku a jetel láká včely. Takže když to úplně nestíhám posekat, tak aby tam ten jetel nebyl, tak jsem ho chtěl trošku zredukovat. Koupil jsem hnojivo s nějakým herbicidem, nevím, jmenuje se to Travin. A má to podporovat jakože, aby ten trávník byl hezčí a zároveň to má ničit tyhle ty, a nevím, jak se to jmenuje, abych neřekl kravinu, no ty plevele prostě, jo, a mezi tím je i ten jetel. Tak jsem to pohnojil. Žena říká, že už se jí zdá, že se to jakoby začíná trošičku redukovat od toho jetele a ještě úplně jako jo, asi ho tam není tolik. Jsem na to zvědavý, ono se to má dělat jednou třeba za 2, za 3 měsíce. Tak jsem zvědavý, jestli to pomůže. Na jedno místo se mi tohle z toho travinu vysypalo trošičku víc a tam to udělalo takový spálený pruh. Tak doufám, že se to zase jako nějakým způsobem chytne ta tráva, oživí a že to bude dobrý. Jak to řešíte? Jestli s tím máte někdo zkušenost, jak řešíte vlastně takovouhle v uvozovkách blbost, že jo, protože ono jako ten jetel úplně jaký není špatný, ale jak říkám, je to hlavně kvůli dětem, tím, že tam chtějí lítat na zahradě na boso a toho jetelu se mi tam přemnožilo, že tam toho bylo opravdu hodně. Co ty tady děláš s tím kamionem? Dobrý. Tak jestli máte třeba nějaký triky, co vám funguje, nápady, tak jsem s tím, rád si nechám poradit. Sbírat takové zkušenosti. To jsem si koupil na to hnojivo s tím herbicidem i takový vozíček, takový rozmetadlo, jo, že se mi to bude hodit i do budoucna. Buď na štěrk, na sůl, nebo na to, že jo, v zimě na chodníky a tak. Abych to nemusel házet růčo, taková prostě blbinka, ale jako funguje to, že proč ne? Chci s tím trošku hrát, no, s tím trávničkem. Že jo, klasika. Dorůstají potvory, no, prostě. I kdyby to tady, já nevím, cestáři nebo majitelé pozemků ostřihali, tak to dorůstá a jediný, kdo to tady teda střihá, tak jsme my zrcátkama, bohužel. Pokud jsou to ty jemný malé větvičky, tak je to dobrý, no, ale když už tam čumí opravdu kus klacku, tak je to nepříjemný. Má pěkná skanča. Ta s náma nejezdí, ale vypadá hezky. Čau, myšáku. Měl tam napsaný, že to je myšák. Hezká. Červeno-černá kombinace, vypadalo to pěkně.
se budeme blížit do úseku, kde já už si dám hřát jídlo. Možná už si ho vyndám z lednice minimálně. Tak. Zavřem lednici. Dobrý. Teď tam musíme nainštalovat kabel. Samozřejmě to dělám v nejvíc bezpečném místě, kde nejede ani auto, teda teďko se tam objevilo, ale normálně bych to teda jinak nedělal. Ale to je o tom jenom zastrčit tady jednoho jacka do toho, takovýho prostě, do krabičky ohřívací. Tak. A dá to tam do zásuvečky. Tak obec, tady trošku zpomalíme. Šup. Je to tam. Může to být na 12 V, může to být na 24, 24 samozřejmě hřeje rychlejc, já to dám vidět kolegovi. Zapnul jsem oběd, připomínám. Jo. Tak. Říkali, že vysypeme a dáme si oběd, protože už je půl jedný. Tak ať se najíme, no, tak budeme jíst v jednu, no, tak co? Jevan, nebyla Lucka Bílá z Jevany? Nebo ne, nebo si to za čím pletu? Nějaký vesnice, Jevany tam někdo byl? Nějaký zpěvák, si myslím, ne? Možná ta Lucka Bílá. V Jevanech. Kdo tam byl, tyhle? Někdo známý. Našel bych to na telefonu, ale za jízdy to přece se nedělá, abych hledal, že na Google, kdo bydlel v Jevanech ze známých osobností. A napít bych se mohl. Žízeň mám, tady mám vodu. Dneska jsem si natočil jenom čistou vodu, protože jsem teď koupil samý jako slazený minerálky a už jsem to chtěl trošku jako skorigovat. Takže jsem si dal jednu pitnou želivku ráno doma. No, dá se to, no. Tak jako ochucená minerálka je ochucená, že jo, ale tak jedna želivka mě jaký nezabije. Tyjo, tady jsou sami, relativně bych řekl, podle barvy té silnice, že tady není úplně jako dlouho, ale těch šipek tady zase, jak kdyby se tady ještě mělo někde něco vytvářet, jako jo. Nebo jestli na tohle ještě přijde nějaký povrch, tyjo, no nevím, člověče. Ale tady toho nakreslenýho. A máme tady semafor, který nám řídí provoz, protože tamhle se provádějí teda nějaký výkopy, nebo jestli čistě jenom ty krajnice, nevím. Každopádně je tam semafor. Jsme stále předtím táme blíž, kolega říkal, že jsou tam hezký rajčata, okurky, papriky a nevím co. Tady nemám nic, tady jsou akorát špendlíky u silnice, kterých je tam teda docela dost poskromnu. Taky blbý, že tady nemají žádný chodník a musíte jít na silnici, no, nebo na krajnici. Nepříjemný. By se měla trošičku jít opalovat, teda je sejratá.
28,5 stupně mi to ukazuje venku, no, já mám nastavených 23 stupňů tady. Počkej, teďko nejedem, teď bych se mohl podívat, že jo, ale koukneme na ty Jevany. Dáme známá osobnost Jevany, já si myslím. Karel Svoboda. No vidíš, tak Karel Svoboda. Gabriela Priceová, spisovatelka a Karel Svoboda. Hele. Galerie známých osobností Vil v Jevanech, jo. Lucie Bílá, no teď to říkám. Jedem. Konec prohlížení na telefonu. Nasypeme to tam, ať to stihnem. Zelená tam furt je, to stihne i kolega za mnou. Pink. Dobrý. Člověče tady dělají jako nějakou taky asi kanalizaci, nebo co tady tahají. Chevrolet, hezký. Co to bylo? Camaro nebo co to bylo? Hezký. Jako takhle hezký. Jednou bych se s tím třeba svést, doma bych to úplně zaparkovaný mít nemusel. Ale to vy ještě počkáte, že jo? Děkuju vám teda, když už jste tady zůstali stát. Stejně tam máte semafor s červenou, díky. Tady by se dalo jet na ten Tehovec. A je to na ten kruhák, ještě by mohl být krásně průjezdný. Ráno se nám tam jelo dobře, tak doufám, že se tam pojede dobře i teď. Tady hrajou hezký 2 písničky v rádiu, jo. Mám rádio vyplý, protože mě by to samozřejmě YouTube zablokoval, jo. Ale když jsem poslouchal ráno, tak hrajou. Už ji hrajou další dobu, tu v Dolinách, tu slovenskou. Ta se mi líbí, to se jim teda povedlo. Tu mám docela rád, ta je hezká písnička. A potom hrajou hezkou, jmenuje se to Italo Disco, myslím, nějak tak. A je jaká rychlejší zase, jaká příjemnější, no, je dobrý. Každopádně blíží se koncert v Konopišti, Rock in Town se to jmenuje, Rock in Konopiště. Budou to Trautenberci. A kdo tam nebude chybět? Já, viď, tyjo, tam musím se dojít podívat, protože já Trautenberky mám rád na poslech. Baví mě jejich show, byli jsme na nich teda jednou zatím. Ale bylo to jako fakt energický vystoupení, bylo to zábavný. Bereme tam i Sinátora 6letýho, konečně na jeho první jakhle koncert, tak se těším. Samozřejmě kapel tam bude víc, bude tam, myslím si, že tam bude Argema, budou tam Horký žeslíže, bude tam Panoptiko, Trautenberci, Traktoři a ještě asi něco, na co jsem zapomněl, ale bude to paráda, má to být v půlce srpna, myslím někdy. Lístky už máme, takže se nemusíme bát, že by se tam nedostali. Tak, čekal, že to Subaru pojede, takže radši jsem si zpomalil. Teďko trošku zamotáme vánočky, protože tady ten kruhák objedeme úplně celý. Buď jeď, anebo zastav. Jel si, dobře. Protože jako nacpat se mi tam. Tak. Grill, ty grillovaný kuřátka, no.
Ty bláho, no, škoda, že ten oběd mám, tady bych si zastavil, koupil si půlku grilovaného kuřete, to bych si mlásknul. Tady jak je jaká grill, tady už jsme byli minulé, a já jsem si teda kupoval jenom pití, protože jsem zase jídlo měl, ale kluci si tady kupovali nějaký burgeříky a říkali, že teda jako taky jako mňamina, no, že docela dobrý. No. A mám domácí stravičku dneska. Domácí. Včera jsem se stavil na řízečku. Tam byl taky vynikající teda. A dneska si tady chroupnu tady fazolky, ať mě to zase nafoukne k prasknutí. Ježíš, ty karavany jsou tak krásný, jo, ty obytňáky, ty auta. Tyjo, proč to nedělají pro nás normální lidi, jako jo, který by za to dali, já nevím, 3 kila třeba. A ne, tyjo, 2 miliony. No, líbilo by se mi to být na zahradě, ne, že ne? Skočit do toho, že jo, říct si, pojedeme na víkend někam jenom, ty blázne. To by bylo skvělý. Bohužel se mi na mě to štěstí neusmálo, takže budu muset spolíhat buď na výhru ve sportce, a nebo se budu muset smířit s nějakým stanem. Ježíš, ale dovedl bych si to představit, no. Fakt jo. Já vím, že to vypučujou, ale tyjo. No jo, no. Tady tím kroucením volantu si na to taky nevydělám. Musím najít díru na trhu, která samozřejmě tam asi moc není, ale jako nepotřebuji bohatý moc. Jo, jako 1-2 miliardy by mi stačily. Ne, si dělám srandu. Já bych byl spokojený, tak bych chtěl mít už zaplacenou hypotéku a mít jako nějakou rezervu na účtě a asi by mi to stačilo. Nemusel bych mít 100 milionů. Být bez hypošky, jako jo, nezatížený a mít tam fakt rezervu a to by bylo fajn. Babice straší, no, tam je 12 tun tranzit, totiž. Jeď! Úsek častých dopravních nehod, to nechápu jako proč, přitom jako je to tady krásný, přehledný, široký, je tady plná čára, že zákaz předjíždění, nechápu, proč by tady měly být dopravní nehody. Maximálně tak se zvěří, že by přeskočila tady svodidlo. Odlepíme záda od sedačky. Škoda, že ta Tatra nemá odvětrávaný sedačky. Ježíš, to by byla paráda na to léto. Ona je má vyhřívaný, to je fajn, pak až bude chladnějc. Ale tyjo, kdyby ještě měla odvětrávaný. Kolega včera, myslím, že to bylo, jsme koukali, tak jeden kolega od konkurenční firmy, jak má Iveco, a to tam má odvětrávaný sedáky. A to musí být prostě labůžo. To musí být labůžo. To bych chtěl. Kanál rozbitej, ale úplně do mrtě tam. Tady přesně skáčem. Ty blázne, co jsi tam vez, tyjo? Tak musí být pěkně těžký. No prej začnou za chvíli burčáky se prodávat. Jako těším se na burčáček, dám si na pročištění těla. Ten vinář, co o tom mluvil v rádiu, tak říkal, že by mělo se vypít burčáku, kolik máte litrů krve v těle.
A že to vychází na nějaký 3-4 litry burčáku teda denně. To je mazec, co? Mně bude stačit teda jednou, když se ho koupím, protože ono to je sladký, dobrý teda. A mám rád oba, mám rád jak bílej, tak červený. Rád se na tom pochutnám a ty, jako, těším se, až si to jako chuťovečku dám. Říčany. Jsem se lek, že tam normálně najížděl jako do mýho pruhu, naštěstí ne. Kolega jako za mnou, jak to? Kde se zdržel? Jsi tam vecpalo auto, že bych chytil někde červenou? Vidím ho v zrcátku, ale byl celou dobu za mnou, teď je kus. No, jak jsem chytil červenou teď, tak ono to dorovná. Ono ho to dorovná. Ježko je oči, musel jsem to malinko stlumit, vysílajdu. Jsem mi přepla úplně do nějakého jiného modu. Ty jo, pěkně jsme chytli zelenou, teda, nebo on chytil pěkně zelenou, jsme zastavili. Už tam mohl dvakrát bejt, no. Ochu, ale tyjo, oni tady nemají, jo? Asi ne. A nějaká ťanita tam jede. Já jí tady asi úplně jako v protisměru moc nepomůžu. Ona ještě daleko teda. Záchranná služba Asociace Samaritánů. Myslím, že to byla, ne? Taky to komentovat nebudu. Hodíme blinkanec, že jedeme tady doprava. Musíme tudy projet prostě. Ať se to někomu líbí nebo ne. Provokují těma Land Cruiserama. Mně se tak strašně tam ta Toyota Land Cruiser líbí, tak strašně moc. Že ji teďko potkávám na každém kroku. 2 Megane. 2 miliony, takže musíte hrozně moc koukat na videa, musíte koukat pak na ty reklamy, až tam budou, že jo, aby teda Kubíkovi z toho šla nějaká korunka, aby třeba v důchodu si mohl pořídit něco moc hezkýho. To asi při těch 1000 odběratelích stejně by bylo na strašně moc dlouho, strašně moc videí. Ale kdo ví, že jo, co se bude dít dál. Třeba vymyslím nějaký zajímavý content, který by vás zajímal, vrhnu se do toho, začnu natáčet v mé lámané angličtině, kterou absolutně neumím, a začnu se propourávat někam do světa. Krásná představa, no. Otázka je, jestli to je reálný nebo ne. Jo, kéž by se mi to zadařilo jako klukům, že jo. Kluci z Viral Brothers, tyjo, jak se prosadili. Čenda s Erikem, co? Čeněk a Erik. Znáte je? Měli hezký videa, srandovní. Mě bavili. Na Erika ještě kouknu občas teď. Na Čeňka jsem koukal, když dělal
to svoje pálivý, ty svoje pálivý čilomáčky s medem. Taky jsem si objednal, protože to bylo celkem opravdu chuťově dobrý. Nevím, v jakém stádiu to mají teď kluci, ale už strašně dlouho jsem o nich neslyšel. To měl Čeněk ještě s jedným podnikatelem, nevzpomenu si teďko kurňa na jméno, ale nebylo to s Erikem. No a my už se blížíme, tam za kopcem je Křenice, tam jenom přejedeme ještě směrem na tu Sybřinu a budeme na místě. Uvidíme, jestli budeme hned na řadě. Já si budu připravit zase ten nárazník se zástěrkama, to vás ještě asi vezmu sebou. Už jsem vás tam dlouho neměl, tak to vezmeme i s kamerou. Když bude čas, no, když budu mít fofry, tak to budu muset nějak zvládnout bez vás. Jedna hodina, no pane jo, šáhnu na misku, ze spoda teplá, myslím si, že by to mohlo i dopadnout, že by to mohlo být ohřátý. Křenice, tak zpomalíme. Ty jedeš zase po prostředku se Superbem. Vy jste normální debilové, fakt. Nechápu ty debile. On si s tím najíždí, jak s nějakým kamionem, nebo já nevím. On jede prostě po prostředku. Jsem tam paní trošičku vyjel, omlouvám se. Ty jsi docela frajer, jak si utřel. Omlouvám se. Jo no, ona byla docela vzadu a pak když už jsem byl v té křižovatce, jak se přiblížila, já už tam byl najetej, no, vyjel jsem jí tam, no, moje kravina. No, já si myslím, že nebyla tak vzadu, vole. Rozhazovala rukama. Jo, oprávněně, no. To prostě jsem jí tam vyjel. To jsem jí tam vyjel, no, cyklistce. Myslel jsem si, že to teda projedu trošičku rychleji, takže se paní omlouvám. Mrzí mě to, moje chyba. To máš přestupku na jednom videu. Bohužel. Ale ten finisher už je tamhle, tak to už nepojedeme určitě třetí. No, 6 aut, 4 auta, jestli se bude dělat ještě tady ten kruháž, se podívej. Tak, counem. Tady se odpoutáme, jak jsme na stavbě.
No, finisher čeká na nás už teda, no. Není tady žádný auto ve frontě, takže já si dojedu takhle co nejblíž, nebo ne nejblíž, ale jako k němu. A budeme to připravit. Tak vás tam už asi brát nebudu, protože tady už není tolik času, prostoru. Takže omlouvám se za to, že jste viděli, jaký jsem dobytek, že jsem tam paní takhle přel před nosem, ale stalo se, mrzí mě to, nic se naštěstí paní nestalo, jela dál, jenom se zlobila. A uvidíme se u dalšího videa, nezapomeňte zase dát odběr, like, nějaký komentář mi napište, klidně, že jsem prase a uvidíme se příště. Tak jo, díky a zatím zdárek. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. If you ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already